Nejlepší chvíle celého natáčení. Režisér se štábem připíjejí nazdar díla. Zajímavě pojaté snímky z natáčení populárního románu Páter Vojtěch z roku 1928. Titulní roli mladého muže, který váhá mezi láskou k ženě a službou Bohu, sehrál Karel Lamač. Martin Frič poprvé coby režisér. Populární Suzanne Marvel, Fričova žena. A kameraman Otto Heller. Tady vidíte, jak to Vojtěchovo váhání nakonec dopadlo.